Ahoj, tady jsi se zase u dalšího videa a tentokrát je to další video z herního engineu jménem Minecraft. A dneska si zahrajeme Pokémona na Gameboy v Minecraftu. Jo, přesně tak. Vždycky prostě, když najdete nějakou novou mapu v Minecraftu, tak si říkáte, OK, tohle už je prostě tak dokonalý, tak úžasný, že prostě to už je ten strop. Pak se ale najdou lidi, kteří s tím vaším tvrzením nesouhlasí a udělají něco, co je momentálně za mnou, můžete to teďka už z části vidět. A jak jsem na začátku říkal, tak Minecraft už není pouze hra, v uvozovkách pouze hra, ale je to herní engine, což pokud nevíte, co je, tak je to nástroj prostě na vytváření her. A opravdu to, co se dneska dá s command blokama a novejma structure blokama v 1.10 udělat, to je opravdu naprosto neuvěřitelný. Tohle je úplně čistá vanila. Ani resource pack si nemusíte stahovat, prostě vůbec nic. Zapnete mapu, to je jediné, co musíte vlastně udělat, stáhnout a dát si do Minecraftu tu mapu. A to je všechno, co musíte udělat. A v ostatní už je čistě ta hra. Takže asi všichni znáte Pokémony, takže na to nemusím nic představovat a já normálně pomocí VASD se takhle můžu hejbat. Ta mapa je ještě ve vývoji, to je work in progress prostě, takže například tady nejsou žádný ještě Pokémonové bitvy, který ovšem, když jsem si čet, tak ten člověk, který tohle udělal, chce v nějakém dalším updateu právě udělat. Ale každopádně normálně mezerníkem, tady můžete, kdyby už to bylo hotový, nebo nemyslel, nikdy tady dokončí úplně celou tu mapu, jo. Prej to byl takový jenom jakoby pokus, co se dá dělat s těma structure blokama, je to neuvěřitelný. Celá tato obrazovka je stvořená z bloků, normálních Minecraftových bloků. Žádný přetexturovaný by neměly vůbec být, což je úplně neuvěřitelný. Takže vidíte, je to in progress, ale jinak by to mělo být v pohodě. Tady se ještě můžeme zajít. Tak, tady dolů. Tady po cestě Česky. Tak, tady si zajdeme dolů. Ale vidíte, toto je prostě neuvěřitelný. Tady máte prostě Gameboye. Tady máte power, nějaký tlačítka. A normálně si takhle chodíte. To je prostě. What? Nechápu. Fakt nechápu. Tady zase můžeme vejít dovnitř, tady máme zase nějaký další obchůdek, nebo co to je. Tak, in progress. Můžeme se ještě podívat v rychlosti. Tamhle pokébal, ale počkej, na druhou stranu. Tak, tamhle pokébal, a to je taky in progress, takže tam ani nebudu chodit, to by nás trošku zdržovalo. Ale když normálně takhle zazoomuju, tak vidíte, že všechno to jsou bloky. Tamhle to šedivý, to je klej, tamhle to je prostě zlato, vlna, dřevo, nevím, co tam je všechno možný. A opravdu to jsou jenom bloky. Tady máme tu kytičku, o, to je moc daleko, to je no. Nebo tady, když máme les, tak to jsou taky vlna, klej. Teď jsme šli do lesa, tady máte normálně prostě cedulku, která je in progress, protože je na ní napsaný in progress. Jo, to je, ta už je hotová celouka. Ne, každopádně, bývaly doby, kdy být dobrý v redstoneu v Minecraftu bylo celkem jednoduchý. To, jakoby, fakt stačilo prostě postavit pár věcí a byli jste pomalu všechno, co šlo dělat. A mohli jste prostě, já kdybych točil Minecraft ještě před 1.5, což já začal točit Minecraft od 1.5, právě když se hodně vylepšil redstone a šlo najednou dělat tisíc prostě lepších věcí, tak už to začalo být tak složitý, že jakoby ty redstone už dělají prostě jenom vyvolený lidi, protože to je, nechápu. Nechápu. Takže tak. Ovšem, říkáte si, jo, je to sice super, ale furt to není dost. OK, tak se podíváme dolů a tím nás to portlo sem. OK, chcete něco dalšího? V pohodě. Tak co kdybych vám řekl, že tady máte vestavěný editor levelů?
Přesně tak. To prostě. Počkej. Já nechápu. Teď se to nějak trošku je rozbitý, mi přijde. Normálně bych. Nevím, každopádně normálně by to bylo, že když tady položím ten blok, tak by mi to nemělo přidat zase zpátky. Ale. Netuším. Každopádně. Není to úplně nejlepší editor levelu na světě, ale je to v Minecraftu. Editor levelu, tady si prostě můžete zvolit krásně blok, který chcete, tady ten čtvereček, a normálně si postavit vlastní mapu. Tady, když to takhle dáme, tady já nevím, si můžeme tady vzít ještě trávu, třeba, a položit si ji sem znova. No, a teď samozřejmě, co by to bylo za editor levelů, kdyby jsme v něm nemohli hrát. Takže si tady dáme Game Mode Default a můžeme začít krásně hrát na té mapě, na který jsme chtěli. Teďka mi nejde jít nahoru, nevím proč. Jasně, nejde mít nahoru, protože to je barák, to je střecha. Takže to je promachaný takhle. Já nevím, jak to fakt nějaký člověk může udělat, jako. To je. No, nechápu. Nechápu, nechápu, nechápu. Každopádně podíváme se zpátky dolů a ještě se podíváme. Tady to vytvořil tenhle týpek. O, genius, genius. Každopádně ještě se můžeme podívat, co tady máme za common bloky. Jich poměrně málo, nebo jako hodně, ale na poměr dnešních map mi přijde, že jich je celkem málo. Je to dost možný tím, že teďka jsou tady nějaký ty druhý command bloky, který furt nevím, jak fungují. Jsou nějaký ty ještě dva, že jo, ten ještě fialový, myslím, že. Ale to by samozřejmě nebylo všechno. A za tímhle najdeme obrovský množství structure bloků. What the fuck? Ano, tohle všechno jsou structure bloky. Nechápu, proč jsou položený takhle. Ale tohle už je celkem jiný level, no. Tohle už je celkem jiný level, ale wow. Jako zajímalo mě, co třeba Sack Tall Grass. Sack Tall Grass, OK, no. Jako možná, že kdyby mi to někdo vysvětlil, aspoň základní princip, že bych to jako pochopil, ale tohle fakt nechápu. Jinak pokud nevíte, k čemu fungují structure bloky, tak je to ke kopírování právě různých věcí. Že třeba kdybych si postavil v kreativu nějaký domeček nebo něco takového, tak. Počkej. Ne, OK. Jenom vystoupili panáček, zajímavý. Kdybych si něco postavil, nějaký domeček, tak ho můžu skopírovat jednodušeji než s command blokama, což je strašně těžký. Takže jo, tohle byl Pokémon na Game Boy v Minecraftu. Já doufám, že se vám tahle ta ukázka videa, ne videa, hry na Game Boy v Minecraftu líbila. A rozhodně dám do popisku odkaz na původní video toho týpka, který to vytvořil. Stejně tak jako odkaz na mapu. A já se budu těšit u dalšího videa. Ať už z jiný epický mapy, nevím, prostě to už nejde. Fakt lepší už nejde, tohle je tak geniální. A nebo z čehokoliv jiného zase někdy. Takže čus.